maturantské šerpy a sošky Oscara se stane Veronika Sedláková! Oscara se vysloužila za nejvíce nespokojeného člověka. Není totiž den, kdyby si na něco nestěžovala. Veja ráda tráví čas se svou borderkou, se kterou se věnuje ručním sportu. Dříve závodně plavala a se svými koňmi závodila v parkouru. Miluje přeslazené jídlo, co je ale hlavní je to, že má slabost pro chlapy v uniformě, protože se vybrala dobrou školu. První věc, kterou udělá, až úspěšně odmaturuje, je, že se asi rozbrečí. Po škole by chtěla jít na vysokou školu, dopravní policii nebo v sobotu. Pozvaný můžete na mojito, pivo, Jägermeistera nebo na spořicového Jacka Danielse. Veronika Sedláková!